že extra moc. Dečkat na podnici druhé. Tam si dáte boty, vezmete si pačkory a půjdete do třídy. Tam s vámi teď budou chvíčičky, které mají písmenko děti N, I, T, O, L, T, A. Ale jestli umíme stejnou, aby třeba to nic není. Nebo ty umíš jinou básničku? Jinou, tak to vítěj. Třetí třídy, děvče. Písmenek se složí slova, svět se složí celý svět. Ten, kdo umí abecedu, bude všemu rozumět. No, to paráda. To bude. Mikroka, krásný. U jabloni a je náhle svěží bláznivej den. Pata, duva, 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 papa. Pata, duva, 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 papa. První školní den. Pojďme kafe. Maminka má vejce svoje, ňam, ňam. První školní den. Právě teď odbyla páta, právě teď.
Do školky. A těší se? Jo.